Teď je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou a motoru tam je stěla. Byl z motoru se minule s panou opustil, protože měl nějaký problém. Takže dneska zaplatím o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci udírají obchodníky pod různými hospami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. Já myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jadovat. No a my se spolu napijeme, co říkáš, Franku? Takže slyšeli jste náš první mis. Mafiáni nebíhají, mafiáni choděj. Dobře, šéfe. No. To zavírání dveří, dveří by mohlo být taky lepší. Ale co? Je to povedená hra. Promluvíme se. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Taky. Zajdeme si pro nějakou stříkačku. Jen tak, aby jsme se nepřipadali nazí. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Jasně, je jen tak na okrasu. Mám tady spoustu práce, promluvíme si jindy. Schovat. Ach jo. Super. Takže teďka si promluvíme s Ralfem. Počkej, tři auta. Já jsem minule ukradl jen toho Falcona. Takže minus 20 koní a minus 20 kilometrů. To je celkem logický. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojištění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tady dají strčit k chvilku tam s tím. Tur. Jak to fakt máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. To jo. Tak jo, počkáme si na svý.
Tak fajn. No. Jenom jako řidič. No, tak jako zacvik. Jasně, jasně, Central Island. Tak fajn. Musíme tu držovat rychlost. Nechceme problémy s poldama. Sakra. Tak fajn, do té restaurace už to je jenom kousek. Už jsem to chtěl projet na červen. Vypne motor a budeme čekat. Equitable. Hej, policie! Bordové nikdo. My jsem myslel, že to projedu na červeno. On na tom schudí zelené. Bezva. To byl pěší podle. Tady nikdo, to můžeme projet.
tak, rozjeď se. Ten Pompej bar to je, myslím, ten samej bar, kterýho jsme vezli to jednoho zákazníka, nebo tak skáže. Tak jo, je to tady. Tak fajn. Zase budeme čekat. Tak jo, ahoj. Pízle, three rooms, volné pokoje. Kam pojedem teď? Jasně. Zkrátku tady se mi nechce. To by bylo špatné, kdyby jsme se pokusili snažit srazit poldu. Pak já tuhle hru mám rád. Některak náročná. Je pohodová. Jo, takhle jezdit bych dokázal celý den. Ale v reálu. Ne, takhle ve hře. Tak jo, jedeme. A pondova. Přibrzdíme. A spíš probrzdíme. Park. Krásný venkov. Jo. Tamhle je letiště. Tak fajn.
OK. Uvidíte Stoši. Bom. Bastardi. Oh, jo. Takže mám tady. Sakra. Mám. No nic se mi ho nechce, takže mu odpalím kolo. Tak jo. Kde je ten čuchl, co tady je? Jak to můžeš? Jo, podle těch výstřelů. Kol, zavřeme. Budeme si protomíka. Tady si půjdeme na naše místo. Počkáme. Brat nám 5 bodů. Ten na dalších 5. Necháme ho se pazit. Super, víc lidí tu není. Jasně. Ha, tak jo, už seberem si puchačky. Parchanta. T.
Teďka si jen půjdeme nahoru pro lékarničku. Protože přece jen to je náš začátek. Už se cítím hodně líp. Teďka půjdem pro sama. Stávej sami, je po všem. Ten ti teda vzíděl kamarádi. No nic, pravdě. Já nevidím rozdíl. Neboj se, to bude. Doktor ti dá zase dokupy. Ty máš přece tuhej kořínek. No a tenhle ten bastard to tak. Hej, natáhli se mi. Sakra. Jak je možný, že jsem to nevím. On hodím Thompsona. Tak. A je to. Za chvíli jsme v autě a už budeme. Nehejbej se, Markante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Kam naštěstí neuvěřit, protože jsem mu rozplakal to auto. Jestli tohle byla jenom běžná rutina, vědavej, co bude příště. To jo. A taky, ale... A co, ještě udělám jen. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím tím týpům, co se udělají, když budu. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebat, tak jsme vyjebali my s ním, bez pardonu. Přesně. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osobní. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznes. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat. Jo. Takže se vám každý snaží zahradit. A co policie? To vám prošel takový masakr, jen tak. Neměli jste žádný problém? Vy přece děláte u policie, vy jste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celý město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat na živu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahromili chvast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky jak od Salieriho, tak od Morel. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. To ani... Teď Burda nebylo tak špatný. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet. A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, že by se mohl zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrý doktora, který se navíc neptal, kde přišel Paulík k díře v noze. Za pár týdnů byli teda.
jediný, kdo nám dal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, Donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech, než těch, který si sám vytvořil. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk Donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli všechno. Zatím se dívali jenom takový menší naschvál, ale každý věděl, že až to rupne, bude to dostat. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobu. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historii. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to bylo stát. Ty jsem udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš to říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem. Žádný. Pasta. My... A Bola Volcerati otočí. Salieri si prostě budoval respekt jako ochotu. Takže každý věděl, že se nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem v maléru a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svou pozici násilí. I jeho přátelé se bál. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych ho nepřemýšlel.